dalšího dílu romantická recitace pro začátečníky. Hej kluci, kde se to mačká? Vítáme vás u dalšího dílu T-Base TV, který teda přichází po hodně dlouhý době. Řešili jsme takový menší změny, ale to už spláchl více. Tak, právě na začátek sedíme na místě zvané Kino mladých, kde právě probil Senteskat, kde jsme se soutěžili. A skončili jsme na 3. a 2. místě. To je jedno, to je úplně. No, jasný. Mimo toho minulý měsíc zde proběhl workshop s Tiffem, na který jsme měli čest tu nebejt. Vzhledem k tomu, že jsme v tu dobu byli na pražském projektu Soul, což bylo 5.10. Takže vítám vás na pražském projektu, tam jsme se vypravili. Právě se nacházíme ve foyer a trošku vás tady provedeme. Dobrá, ještě někdo něco? Ne, to se týká potom všech, ale teďka jsem to bral na Brno, protože je nejvíc, jo? Takže teď jsme ve zkoušecím sále a později vám přineseme informace ze zákulisí. Tak to uděláme potom. Takže můžete se představit a v jaký skupině tancujete, nebo s jakým vystoupením? Jasně, takže já se jmenuji Ondra Simon a jsme tady společně s iHow, čili jsme Imperial House of Viking, jsme parta tanečníků z Čech, ze Slovenska i z Moravy a věnujeme se ve kinu. Máme takový trošku alternativnější vystoupení, budeme tancovat pro změnu na nějakou jako českou muziku, pro českou hudbu, na český funk. Jak jste se vlastně dostal k projektu Soul? Nám původně napsal asi loni Emil, že bych tam chtěl mít WAG a vzhledem k tomu, že jsme asi jako jedna z nejvýraznějších skupin na scéně, co se tomu jako věnuje, možná ne jediný, tak oslovil nás Emil, aby jsme řekli, že se rádi zatancujeme v divadle. Tak jo, tak máme tady druhý rozhovor, takže můžeš nám říct, jak se jmenuješ? Takže čau, já jsem Alfonso ze skupiny Survivors. A v jakém městě máte jako základnu? Tady v Praze. Dobře, tak jak ses vlastně dostal k projektu Soul? K projektu Soul jsem se dostal přes Vajo, který se známe už hodně dlouhou dobu. Vyrůstali jsme spolu ve skupině Disco Satelit a na základě toho, že se známe takhle dlouho, jsme přátelé, tak jsme se dali nějakou. S tím se váží další otázka, jak dlouho aktivně tancuješ? Se tomu věnuješ? Aktivně tancuju, 2 jsem začal, takže 10-11 let. Výslednou soutěž na sportu. Použijeme bez pasu, pasportu.
Takže už konečně, jak se vám dlouhou dobu snažíme říci, rubriky. Hlavní 8. až 10.11. proběhne v Brně na výstavišti Dance Life Expo. Jedná se o sérii workshopů, nebo sérii vystoupení různých tanečních oborů. A kdo jste tam nedorazili, tak rozhodně musíte, protože se jedná o akci, která v České republice nemá období. Jako každý rok se tam bude pokoušet o trhnutí rekordů v počtu tanečníků tancující jednu choreografii. Jistě už jste na YouTube viděli nějaká videa, kde se to učí, ta choreografie, a letos se bude jednat o choreografii s názvem Flash Mob. Dále, 22. listopadu proběhne v hradecké Dance Fabrik Choreo Connection, již druhý ročník pořádaný J.K. Sanchezem. Můžete se těšit na českou taneční špičku v oblasti tvoření choreografie a i pár zahraničních hostů. Nenechte si to ujít, budou tam takový hvězdy, jako je Tomáš Pražák, nebo jestli jste byli na Projekt Soul v Praze, tak ten týpek, co tam tak neuvěřitelně extrémně volkoval. Ano, Erik. Jo. Erik? Doufejme, že to byl Erik. Doufejme, že to byl Erik. 29. listopadu proběhne v Hradci Lowrider Party, už druhý ročník. Jestli jste byli na prvním víte, o čem se jedná. Pokud ne, je to prostě party se správnou hudbou, ženami a dobrými muži. Duchovní nástupce Beatles.